Jdeme na zápas s pořadovým číslem 3, na který se také moc těším, protože troufám si říct, že v tomhle tom zápase nás čeká zkušenost proti relativnímu nováčkovství v profiringu, ale uvidíme, jaká pak bude realita mezi provazy. Každopádně oba dva borci už jsou připraveni a tak je znovu pojďme přivítat. Dámy a pánové, v rámci třetího duelu do červeného rohu právě teď přichází Stanley Big Eschner! Eschnera, který 23.9. po svém posledním zápase v Německu oznámil konec kariéry, ale jak to víme, často v ringu konce nejsou koncem a tolik tedy boxer, kterému pro tento duel bude patřit roh červený. No a zbývá ještě pozvat jeho dnešního soupeře do rohu modrého. Dámy a pánové, přichází Martin Sedlák! Do rohu modrého přichází Martin Sedlák. Tak a domácí borec Martin Sedlák už je tu mezi námi v ringu. Dámy a pánové, opět děkuju za váš potles, protože to vždycky slibuje parádní atmosféru během samotného zápasu. Tak uvidíme, jestli na ní nakonec dojde. Každopádně přejdeme, než tento duel startujeme, znovu krátká vizitka obou borců. Roh červený, v něm stojí boxér, kterému je 35 let. Dámy a pánové, je to veleskušený boxér. V profiringu totiž už absolvoval 37 zápasů. Nebál se dokonce jít do souboje bez rukavic. A jeho aktuální skóre zní 15 vítězství, 21 porážek a 1 remíza. To všechno je Stanley Big Eschner! No a proti němu ten, kterému jste dali takový aplaus, tedy domácí Brňák, dámy a pánové, je mu 34 let. V profiringu je teprve od loňského roku, nicméně jeho skóre skutečně budí respekt. 4 vítězství, všechny 4 stylem KO a 1 jediná porážka. Dámy a pánové, to je Martin Sedlák! Wow, máme se na co těšit. Další parádní duel v rámci gala večera. Tohle je box s pořadovým číslem 10. Je to duel, který je vypsaný na 4x3 minuty a ringovým rozhodčím bude Radek Linka. Užijte si to. Okay. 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 Okay.
Milan Sedlák teď dostává z tenho Ešnera pod velký tlak. Tenhle teďka trefil přední hák. Tak sama jsem byla zvědavá na průběh tohoto zápasu, protože Stanley před zápasem avizoval, že se vrací a vrací se jako nová osoba do ringu. Tak Milan, zatím byl Martin zatím pěkně uvolněný. Tak, na dálku, levá dlouhá zabalené, doprava, špatně se více kombinuje. A teď ty! Zadní hák, místa, tak a v klidu, zabalený. Zabálený, Stando, vyjde muže, tak Standa teďka pěkně krásnou dlouhou přední nohou využívá. Ano! Nervy, sir! Tak a myslím si, že by to měla být i Standová taktika pro tento zápas. Přeci jen jeho zápasové zkušenosti jsou větší. A měl by si zkusit Martina pohlídat víc na dálku. A trošičku s ním technicky vyčůrat. Teď Martin ale krásně trefil Stanleyho. Máme tu konec prvního kola. Ne, ten obraz. Coach South. I ve třetím duelu jsme začali pěkně zhurtat, tak uvidíme, co nás čeká ve druhém kole. A my jdeme do druhého kola. Uvidíme, jestli borcům vydrží tempo z prvního kola. A nebo jestli trošičku zvolní a budou více taktizovat. Tak, to je přesně to, o čem jsem mluvila, že by měl Stanley se snažit zkusit být trošičku technicky navýš oproti Martinovi. A trošičku s tím lépe pracovat. A to se mu teď zatím v tom začátku druhého kola pěkně daří. Yeah.
Zásada, doprava stát, doprava. A levá pinka. A spodek. Teď Standa opravdu pěkně pracuje. Udělá kombinaci, odejde, z provazu uteče, vrátí se. Takhle by to mělo vypadat. A pro Martina je pak mnohem těžší tu vzdálenost zkrátit a vysypat tam tu svoji silovou kombinaci. Martin vypadá už lehce unavený a nevychází mu úplně takticky dostat se ke Standovi a vysypat tam svoji kombinaci. Výborně! Na dálku! Tak, ale jakmile se Martinovi povede zkrátit, tak tam většinou nějaký čistý úder trefí. Tak, teď ten opět drží vzdálenost, krásně uhybá. Tenhle prostě musí být pohyblivý celý zápas, protože ve chvíli, kdy se zastaví, tak tam dává Martinovi šanci ho pěkně přesně trefit a máme to konec druhého kola. Přesně ve druhém kole se nám ukázalo, že ať má Standa negativní bilanci, má tam více proher než výher, tak ale přece jenom ty zápasové zkušenosti jsou teď na jeho straně. Coach krásně out. Takticky to druhé kolo zvládnul. Připomínám, že tento duel je vypsaný na 4 kola, takže jdeme odstartovat jeho druhou polovinu. A my se přesouváme do druhé poloviny zápasu a uvidíme, jaké bude to druhé dějství. Rovná levá, rovná, dlouhá, ano. To ti stačí, levá, rovná. Tak, Martin se snaží otlák a dostat Standu do provazu. Ano. A ten zatím úspěšně uhybá. A teď spodek. Výborně. A zase levá, rovná, pohoda. Výborně. Ano, uhni. Uža. A teď ale krásný hák od Martina Sedláka, který se mu sednul na bradu. Výborně! Tak, teď pěkně Sedli trafil. Standa vycítil šanci a snaží se zavalit do Martina a ukončit před limitem. A Martin je zatím celkem dost neaktivní, ale... Tak máme tam vypadlou zkusku. Porci jsou opět připraveni pokračovat. Rozsekej ho!
oba dva borci cílí na ten útok, ale v tom zapomínají oba dva na obranu. Martin Sedlák vypadá značně unavený, i ty údery, co vytahuje, tak jsou až někde od pasu. Tak a máme to konec třetího kola. Že tady to kolo nám Stanley absolutně ovládnul. Martinovi došly síly. Uvidíme, jestli mu bude pauza stačit na zpamatování se, zotavení se. Stanley se tam zbytečně nechává strhnout a já chápu, že prahne po tom ukončení, ale víme, jak to je vždycky, když chcete nejvíc ukončit, tak ono se to jako zrovna nepovede a zbytečně tam nechává spoustu sil a nehlídá si obranu. Stačilo by být více techničtější, pohlídat si to a počkat si na ten správný moment. Než se tam takhle bez hlavy do toho pouštět, ale zatím opět moc krásný koukatelný zápas a přesouváme se do závěrečného čtvrtého kola. Coach is out. Až si říkám, že je škoda, že tahle doslova do písmene řežba jde do posledního kola. Dámy a pánové, poslední tři minuty. Pojďte se ozvat, pojďte fandit. Poslední kolo před námi, hala burácí. Myslím si, že Standa má nabodováno, takže to bude stačit si průběh toho posledního kola pohlídat. Ta chyba, kterou Stanley Schner právě dělá, je, že udělá hezkou kombinaci, ale zůstane tam stát a dává prostor Martinu Sedlákovi pro toho trefit. Přitom by stačilo po dokončené kombinaci odejít. Na obou borcích je vidět lehká únava, na Stanleym teda o chlup menší. Teď krásné kombinace od Stanleyho. Tak a opět, jak jsme říkali,
standardá kombinace, ale zůstane tam stát a zbytečně pak nainkasuje. Jeden, dva čisté údery. Máme. Tak, máme tu upozornění, že ještě jednou vypadnou zuby, tak bude Stanley ještě napomínán. Mám tu závěr kola. Martin se snaží ještě urvat závěr. Máme tak konec zápasu. Zápas na kartě, velmi atraktivní, jako ty dva předešlé. Musím říct, že Stanley se možná vrátil v lepší formě, teda rozhodně se vrátil v lepší formě, než jsme ho dělali v posledních zápasech. A já si myslím, že jednoznačně tady to byla výhra Standy Eschnera. Ale počkám se zase samozřejmě na bodové hodnocení rozhodčích. Přesouvají do středu ringu. A my přejdeme k vyhlášení. Dámy a pánové, já doufám, že se mnou budete souhlasit, jí řeknu, to byla bitva, to byla válka, to byla řežba, potles pro oba dva borce. Jsme teprve u třetího zápasu a mně přijde, že ten večer graduje čím dál tím víc. Každopádně opět jsme absolvovali všechna vypsaná kola, opět museli rozhodnout bodový rozhodčí a ti nakonec rozhodli, že 3-0 v tomto duelu vítězí Roh Červený Stanley Blake Eschner. A jak jsem předpokládala, 3-0 na bo-